Nejdřív ho nechám, ať si to trošku prohlídne. On není obvykle kůň, co by se něčeho moc bál, krom aut. Takže se to spíš očmuchá. Doufám, že to nebude moc žrát. Zkusíme k němu přijít. Se mnou nahoře nějaký problém velký neměl. Vidíte, že má docela hlavu nahoře. Ale není to, že by tady nějak přecházel nervózně, když bych viděl, že ten kůň s tím má problém, tak samozřejmě to na něj neházím hnedka takhle, ale dám se s tím trochu práce. Víte, že on se moc jako nebojí, on je spíš takový uprsklejší než co jiného. Moc se s tím netajím, že ho tam chci dát. Tak. Tak. No, vzhledem k tomu, že i já jsem už přes něj byl přehozený, tak jako tady nečekám nějaký extra problémy. Tak, podrbte ho, než ten podbřišák dotáhnete. Říkám, už na sobě měl ten obřišník, takže úplně nečekám, že by byl nějaký problém. Na druhou stranu, jako pořád je to mladý kůň a je třeba to respektovat, že se něco může stát a nejde mu to úplně vyčítat. Jo, takže chytnu si to ještě o podrbu klidně i s tím podbřišákem, aby prostě věděl, všechno je to v cajku, jo. Podrbkáme, podbřišák se přitáhne povolí klidně párkrát. No a máš sedlo. Tady viď, zkusíme ještě zase. Jo, teď už trošku ho i ten podbřišník chytne. Oni zase se chovají trošku jinak, může to překvapit, jo, než když stojí. Některý koně udělají 3 kroky a explodujou vám. Jo, s tím, že jak je to jiný. No, teď trošku mi bere hlavu, si ji přitáhnu. Tak.